Nechám se bodnout touto včelou. Začíná léto, letní prázdniny, dovolené, spousta výletů a pobytů ve volné přírodě. S tím ale přichází i riziko, že vás může pobodat bodavý hmyz, jako například včela medonosná. Pokud se vám stane právě tohleto, že dostanete žihadlo, s největší pravděpodobností vám zůstane v kůži. A zde přichází chyba, 99% lidí to dělá špatně. Dostanou žihadlo, ucítí bolest, dostanou stres, ono to jako bolí a ta bolest neustupuje. Vezmou prsty, žihadlo zmáčknou, tím vlastně udělají největší chybu. Vypumpují do sebe velkou dávku jedu. Když zůstane ten člověk v klidu, promyslí si to, prodejchá to, nebude nikde pospíchat, stačí si vzít nějakou věc, nejlepší je kreditka z peněženky, tu ale nemám, mám respirák. A vyřeší to vlastně způsobem, že vezmu a žihadlo podpáčím. To znamená, že se nebudu ten zadeček, vlastně to ústrojí mačkat, jo, ale podpáčím ho do té doby, dokud se mi nepodaří to vyndat. Důvod, proč to děláme, je ten, že žihadlo po zabodnutí vpraví vlastně do těla jenom nějaký podíl jedu. A potom následně stále tepe. Je to několik minut, v řadu až do půl hodiny. A pokud to uspíším, zmačknu to, tak vlastně si ten jed vpravím do těla naprosto dobrovolně. Pokud ale počkám, pohraju si s tím, vlastně vypáčím to žihadlo ven, tak do těla už žádný jed nespravím. Takže doufám, že pokud se vám to v průběhu léta stane, tak se na to video vzpomenete a víte, jak se žihadlo správně vytahuje.